Žiro, co ty tady sedíš takhle na sucho, prosím tě? Tu máš, dej si panáka. Na, ťukneme si. A děkuju, Zbyněčku, já už nebudu. Jsi měkejš. Myslím tě, tak narozeniny nemáš jednou za život 90, ne? Já vím, že to moc nevyšlo, no. Trošku se to tohleto, ale já to zachráním. Hele, to budou narozeniny a ty budeš vzpomínat ještě zpětně, vole. 90. Ne! Počkejte! Vy jste pan David? Ano, ano. Ne! Ale jo. Co mi ho vyndej? Čiže? Tak my tady slavíme narozky a on tady pan David. Tady slavíte, jo? Slavíme! Je vidět, no. Jo, jakože, no, moc se to nepovedlo, ale... Počkat, já si... Můžu tykat, jo, nevadí to? Jo, pohodě. Michale! Pohodě, počkej, já ti dám panáka. Hele! Už toho děda nepil, já jsem ne, si to díky, já nebudu, to je v pořádku, já tady jsem... Jej si dej! Já jsem, hele, opravdu ne, já jsem... Napadne ti nějaká písnička. Dáš si panáka, už to pojede, la. Víš co, my tady s dědou slavíme narozeniny, víš? A ono se to moc nepovedlo, protože jinak vidíš, příbuzní se na nás vyprdli, hyeny. A smutný. No, smutný to trošku je, no, protože... Víš co, děda má ty narozeniny aj za měsíc, ale... Já jsem mu to nechtěl říkat, on už to má taky trošku... Ne, tak... Jsem si říkal, možná to ví, že má aj za měsíc, ale možná taky chudák cítí, že by se toho nemusel dočkat, víš? Jestli on se s náma mrcha nechtěl takhle jako víš, nenápadně rozloučit, jako... To je smutný. No ale zase tak smutný to není, já budu dědit hrozný prachy, to je zase veselý. To je veselý, no. Ale aby to nebylo tak veselý, tak děda pozval spolužáci, víš, svoje. Ze základky. Nikdo nepřijel, člověk. Kolik slaví děda vlastně? Kolik slaví, no? 90. Aha, tak to se nedivím, že nikdo nepřijel už. Jo takhle, to mě nenapadlo. Vidíš, už to funguje a zase nechlastá. Ale pojď tam dědovi zaspívat něco. Ne, já se omlouvám, fakt, já jsem si sem přišel jenom na oběd, já jsem tady... Michale, něco mu zaspí, nebo slož písničku na ty 90. Krásných 90, nebo něco takovýho. Ne. Michale, pojď mu tam zaspívat třeba... Já chci žít non-stop. Bude mít radost děda. To on děda poslouchá jinou muziku, to se nehodí, to. Slyšíš? To je řízení osudu, hele. Už to tam je, tak pojď aspoň hejbat kusou, že to zpíváš. Na to nic není, hele. Dobrý, no. Pojď si dědovi aspoň podepsat, no ne, to už když má ty narozeniny, aspoň na ruchu. No, já tady nemám ani fix a nic, to nejde. Tak mu to tam vyťukej vidličko. Bude mít na furt. To ne. Co ti to udělá? Hele, počkej. To je nějaký vrchní, to už by stačilo. Počkej, Michale, počkej. Já přes něj hodím. Počkej, já jsem dostal nápad. Počkej. Hele, ten bude koukat, tomu vypadnou umělý zuby. On tě má strašně rád. Počkej. Já přes něj hodím hadr. Zbudím ho. To uvidíš, jaká je zjistou sranda. Hele,
kuse, Michale. Já to z něj strhnu a to uvidíš. Vážně, to se nehodí, jako nech spát. Tak... Dědo, to budeš koukat, koho jsem ti přivez. Nech ho spát. Ne. Dědo, překvapko. Jsem salabim. Ty vole. Dědo. To je ale dobrý, hele, to jsem neviděl ještě. Já taky ne, já to neumím. No, tady fakt není, čeče. Dědo, on se zdejchá, ani nesepíše závěd. To se nevykrává. Dědo. Je? Ty holomku, ty jsi s nám skloval, ty jsi nás pěkně vyděsil, kamaráde. Ale Zbiňo, já nechtěl. Jo. Já ty narozeniny, to byla jen taková zástěrka, abych vás nevyděsil. Já jsem vám chtěl, a tady ti představuju tvoji novou babičku. Babička? To je moje babička? Jo, jo. Žeho, ty jsi se pomát, prosím tě. Babička, co lezeš do chomoutu, prosím tě. Zbyječku, já musím. Teď my čekáme tvýho tátu. Tak to je hezky, jak to ti přeju, Zbindio. No, a je po dědictví. Tak jsi tady první, koho jsem představil už ve Sence. No, určitě jste poznali Michal David. Ahoj. Nazdar.